Teď ti budu krát skilly, vole. To bude trvat díl, když ti budu krát skilly. Jako, můžem, jo, mně to jedno, ale bude to trvat díl. Jedině, že bych třeba jenom ti ho třeba oslepil, toho nepřítele možná. Nebo jenom označil, já už si ho si. Já si vezmu HDR, tak dáme Bonda. A vždycky, když dva zabiju, tak to můžem vypnout, ne? V Plundru a BR-ku ano, ale v multiplayeru to nesmíš, končí dřív. To potom ti to nepočítá, víš jak. Ten kill. No, jasně. Tak, no. Zrk 20 mm, to je, jak to zapamatovat. Tak to já zkoukne, jestli už třeba něco nemám, víš? Jako můžeš mít třeba pár, už o tom mít třeba jedna z Aha, deseti. jedna z deseti. Fakt? Dobrý odhad. Já nemám ani Raytech AMR. To bychom mohli dát, protože to musím dělat tu quickscope, sniper or marksman. A co dělal, co celou dobu si dělal, že to nemáš, vole? Já jsem se nekouknul na sniper, já je nepoužívám. Takže ani nevím, že to jsou. Ale to už mám 7 z 15, tak to můžeme dát ten multi. Já potřebuji rychle skoupovat. Takže si musím dát marksman nějakou. Já zjistil, že vole, to HDR je takový divný. Já to teď mám bez HDR, mám zaplý jenom ten Deep, jak se to jmenuje, jak je u PlayStation 3, jak tam máš to nastavení, Deep něco. Už si pamatuju. Ten. Wow. Už mám jeden kill, vole, s tím. Goddammit. This isn't working. We're behind. Já ho netrefil. No to si děláš kozy, ne?
Aspoň jeden, vole. Au. Když teda jsem ho udělal tam hejťák? Jo. Hoho, no zoom, lol. Oh shit, I'm dead. Oh shit. Kitty speaking Russian. Fight back. Так чутки там на тебе. Hovno. Já jsem teď něco dal, vole. MI6 to your nearest CCP. Tak to je hustý. Squad makes down. Mr. Kubar, about to need an evac. Ouch, dostat takovou do prdele bych nechtěl. Okay. Máš to ještě na dlouho? Už jsem to hrál. A tak a už jsem dal i za nějakého toho jsem dal úkol. Jako mise, víš? Takže tohle to by taky mohlo být uložený.